Kromě této doživotní renty odkazujeme starší dceři Viktorii venkovský statek a zámeček zvaný Zelená flétna se všemi pozemky a zařízeními, zejména se všemi šperky a cennostmi, které jsou deponovány v trezoru zámečku, jak je ověřeno na přiloženém seznamu. Všechen svůj ostatní majetek pak odkazují své mladší dceři Kláře, všechny stavební parcely, cenné papíry, bankovní konto.